Takže u toho bude asi dost padat. Tak, tohle dáme pryč. Tady to je takové. Tohle dám pryč. Tohle dám pryč. A tohle dám pryč. Tak, a je to hotový. Taková malá blbá. Ještě bychom mohli udělat i střechu takovou, ale to prozatím nebude důležité. To až v nějakých příštích dílech, až to budeme chtít mít úplně puntičkářské a já se hned vrátím. Tak, jsem zpátky a dívám se, jestli nemáme, ne, nemáme, takže to budeme muset proto teď jít. Co my musíme udělat je najít cobblestone. Ano, cobblestone, tohle ještě dáme pryč. Tohle může ještě chvíličku trvat. Ale vy si počkáte, protože vy chcete vidět to ano, co za chvilku postavím. Takže tohle rychle dám pryč. Ježiš, toho tu je. Tak, poslední, přeskočil jsem to radši, protože to je fajn na dlouho. A my musíme se tady teď podívat, jestli tady není místo. A já tu žádné nevidím. Potřebujeme vykopat cobblestony. Ach jo. A tam je nějaké. A i tady paráda, takže to není zas tak daleko. Já jsem hodný. Neotravuj. Tak rovnou tady, super. A můžeme kopat. Tak potřebujeme jich 6. Ale nakopeme víc už. My si to vlastně můžeme udělat i pokročilejší pak věci. No to budeme potřebovat ale ještě více dřeva. No potom... Co děláš? Jaj, nevíte, jak jsem se lekl. Nevíte, proč po mě šel? To opravdu nepochopím. Když přitom, on když má takové zbarvení, tak už je jakoby hodný, ne? A neútočí. To bylo asi tím smradem. Co je? Co máš za problém? Holýma pistma tě zmlátím, hajzle. Tu máš, vole. A už si příště na mě nedovoluj. Zezrnomeš jak cigoš. Tak. Dokončíme to, co jsme dělali. Tak trošku více to uděláme, možná nalezneme i uhlí. Což se by se nám hodilo. Tak a tak. To by mělo stačit prozatím. No a možná slyšíte, že můj hlas je jiný než obvykle. Opravdu. Ježíš, to vypadá trošku divně. To vypadá jak nějaká hlava. Ale jo, vypadá to aspoň srandovně. Jo, dobrý to je. Vypadá to srandovně aspoň. Tak. Co jsme to chtěli? Takže. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ne. Tak. Budeme potřebovat tohle. Hot topic. To je obchod. Hot topic. Uděláme si to tady. Můžeme hned vedle toho. Tak a jdeme si to uvařit, takže tady takhle a tady dáme masíčko. Ne, tak naopak. Ano, už se vaří. Už se vaří, já se na to nebudu dočkat, až to bude hotový. No tak. Jo. To by mohlo stačit, takže teď půjdeme na dřevo, takže... Nebo nejdeme na dřevo? No, musíme nějaké udělat. Tak, hned jsem zpátky. Tak, jdeme tady zase pro dřevo. Nevím, kolik toho zhruba budeme potřebovat, ale dřevo se vždycky hodí. A budeme ho muset opravdu potřebovat dost. Aby jsme postavili obří dřevěný, vy víte co. Takže to vezmeme. Neukradneme, vezmeme, protože my jsme
taky dřevorubaři, Lumberjacks. Ano. A myslím, že tohle už by mělo stačit. Tak, teď potřebujeme nějaký volný prostor. Třeba, no co, to nepotřebuju. A na to potřebujeme lopatu, takže jdeme ještě dovnitř. A uděláme si i víc styků. Opět ne pohlavních styků, ale styků jakoby tyček. Tak. Takže lopata. Uděláme si dvě. Ne. Ale jo, potřebujeme vlastně ještě tohle. 5, tak. Dřeva máme dost, takže 1, 2. 1, 2, super, shovel, text, čerpek, udělám fakt video a prospíme se, už bude noc. You can only sleep at night time. Tak, takže ještě není noc, takže tady to postavíme. Musíme se tady odklidit, ale. Což může trvat. Dal bych si zmrzlinu, proč tady nejsou opravdu prodavači zmrzliny na vozítku? Nepochopím. Budem toho potřebovat opravdu hodně. A už je tady Trollface. Zdravím Trollfacey. Takže si zavřem pro jistotu. A jdeme spát. Yeah. A jsme zase venku. No to bude ještě tady hodně dlouho trvat. Musíme to dát celé pryč. Cheaty používat nebudem, že cheaty jsou pro socky, lamery, a nebo i pro frajery. No to bude opravdu dlouho trvat ještě. Můžete mi jinak napsat, za jak dlouho ta tráva poroste, když tam dám tu hlínu jakoby. Protože jestli to někdy se mi i stává, že to nezezelená tam nahoře, nevíte kdy to, napište mi to do komentu, prosím. Tak. Myslím, že to, no ještě to není dostatečné místo, no, ještě musíme. Ještě musíme. Stahuju si, teda, koupil jsem si teď filmek. Já nestahuju. Nikdy. A pak se půjdu podívat, až tohle to dokončím. Vy víte co? Ano, obří dřevěný. Přirození? Stačí to? No, ještě jednu řadu. No, dvě řady ještě. Tak. Už nám nebude sice stačit shovel, lopata, ale tak to uděláme rukou. Protože máme silné propracované bicáky, máme. Zvedali jsme 50 kg na bench včera, takže máme propracované ruce. No tak už by to mohlo být, už by to mohlo být. Tak. A tak. Vezmeme dřevo a pustíme se do toho. Vůbec nevím, jak ten dřevěný, vy víte co, ale chcete postavit. Takže začneme. Tak. Tak, shift. Tak. Tak, kurňa, vzal nám to život, dejte, proč jsem si taky vzal to jídlo, my budeme padat. Tak. A teď nahoru. Tak. Teď jak to uděláme? Tak. Musel bych to vidět ze dola. Dáme tohleto pryč.
Tak. Ještě jednou. Tak. Teď zase dáme jeden tady. Výborně. Tady se tak zase ohnem. Tak. Výborně. Zatím to jde. Ne, potřebujeme o bloky níže. Ne! To jsme nepromysleli. Kurňa, to vypadá divně. No, uvidíme, jak to dostavíme. Takže. To půjde jakoby sem. Tak, a teď to půjde... Tak. Ještě. Teď trošku nahoru a teď to musí jít. Počkat, takže teď to musí být tam. Ano. Zbytý, jo, to bude toho, až to budeme muset dávat celé pryč. Ne, to ještě nebudeme dávat pryč. Já jsem totální idiot, kretén a všechno, co může být, proč já pořád padám. Opravdu jsem neskušenec, Minecraftový neskušenec. Já vím, že je jednodušší použít cheaty, ale já nevím, já nechci je používat prostě. Musíme tady skočit, takže tohle tam dáme pryč, tam jsou... krávy, které se rozmnožují rychlostí světla. Že by už konečně... Tyjo, mě to teď ne... No, proto. Super, tu už tady jakoby máme, takže tady tohle dáme pryč. A tohle zase musíme dávat pryč. No a pomalu to musíme všecko dávat pryč zase. Ach jo. No. Trolololol, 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 trolololol. Trolololol, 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 trolololol. Víte co, já se vrátím až do klí. Tak, už kopeme poslední a jdeme to dokončit. O jedno míň. Akorát, že by to vyšlo akorát. Jak to vypadá? Ne, ještě tady. Ne. Moment. Aha. Máme to blbě. Máme to blbě, ale já mlčím, protože to vypadá velmi zajímavě. Podíváme se pak z dálky, jak to vypadá. No, není to nic úžasného, ale myslím, že si vystačíte, ne? Jako, sice to je trošku daleko od sebe, ale prostě tohle je penis Chucka Norrise a víte vy... Tohle vypadá dost divně. Tohle musíme ale nechat, protože to je úplně úžasné. Takže. Challenge číslo 1. Postav obří penis ze dřeva. Hotovo. Fajfka. Hotovo. Proč nedostanu achievement? Penis build. Tohle. Uf.
Já z toho nemůžu. Takže, první úkol je splněn a to by bylo všechno. Napište mi, co mám udělat jako příští výzvu a já to opět zase postavím. Takže, první úkol hotov. Druhý úkol, dejte mi, jaký chcete. Zase trošku pokročím v mém stavění baráku a zařízení vevnitř. Tady by to chtěl sice dát trošku pryč do uhlí, protože to zasahuje do penisu Chucka Norrise. Uklidíme to. Tak. To je super úplně, já to zbožňuju. Možná kdyby to bylo o dva níže bloky. No. Kdybychom to udělali takhle. Ještě pod tím. Ne, uděláme to jinou tou. No, už je zase noc skoro. Uděláme to takhle. To zase dáme pryč, všechny tady, nevím, proč jsem je tam dával, proč mi to zase napadlo. A dáme to takhle, takhle. Takhle už zase začíná noc, je to otravné. V jednom třeba z díle můžete i napsat, vydej se do podzemí, najdi diamant a třeba z 4 díly budu hledat diamant. Vždycky to není problém pro mě. Ne, Ježíš Maria. Ježíš, já to budu taky těžit krumpáčem, už mi to je úplně jedno, už čím to budu těžit. Trollface. Takže zase se prospíme. Zelenou postel nemáte, co? Nemáte takový texturepack? No. Nebojte, já udělám fakt díl s tímhle texturepackem a ukážu vám, co a jak s tím. Tak, opravdu třeba další výzva. Nevím. Sežeň si zbraň, brnění všeho druhu od Větnamců, nakup si, běž tam koupit tenisky Louis Vuitton za 200 euro. Tak, jak to vyzerá? Ještě lépe. Takže to by bylo pro tenhle díl všecko ve Flaganové Minecraft výpravě. Takže v příštím díle opravdu nevím, co se bude dít, protože to záleží na vás. Napište mi do komentů. Postav toto, zařiď si to a to. Postav to a to, zařiď si to a to a prostě běž třeba do podzemí, zabij tam 50 creeperů, zabij tam 50 spiderů. A prostě mi fakt napište, co uděláte. Buď na Facebook, pod tímhletím partem, je jedno jestli part 3 nebo 4 nebo 5, nevím kolik tohle bude mít partu, asi 3 až, takže tohle bude part 3 až 4 a napište mi po něj, co budete chtít a já opět uvidím, co budete nejvíce chtít postavit, ale nic těžkého, protože já jsem amatér, jak vidíte. Takže v příštím díle Minecraft výpravy od Flygun.cz se budu těšit zase v příště, no, takže mějte se, čau.